Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Dneska si rozebereme víkend v Premier League, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V první řadě vás vítám u nové rubriky. Je to první test, první zkouška rubriky, která by měla vycházet pravidelně každý pondělí v 7 večer, ale zatím jednak nemáme hotové všechny grafiky a zároveň ani tahle rubrika není finálně hotová, takže budu rád za vaše komentáře, když mi napíšete, který třeba konkrétní část téhle rubriky vám přijdou zbytečný a nelíbí se vám jim. Nejde mi moc o ty, který se vám líbí, protože ty tam zůstanou, ale jde mi spíš o ty, který se vám nelíbí, takže budu rád, když mi to napíšete do komentáře a aby jsme nějakým způsobem společně vybrali takovou tu ideální variantu, která bude zajímat co největší procento lidí. Zároveň jste si určitě všimli, že je středa, není to úplně pondělí, ale jak říkám, s tou rubrikou pracujeme a mám to sepsaný, tak chci to vyhodit aspoň jako nějakou testovací verzi, od který se můžeme odrazit. Tahle rubrika bude pouze z Premier League a ve vyřazovacích částech k tomu připojíme také Ligu mistrů. To znamená, že často se stane, že budou dvě rubriky, že bude pondělí a čtvrtek. Premier League jsem si vybral z toho důvodu, že ji sleduje nejvíce lidí a zároveň je i nejzajímavější z hlediska několika velkých týmů. Teď už ale pojďme na to, co uvidíte v dnešním videu. Rozebereme si Arsenal, Leicester a Martiala, ukážeme si nejhezčí góly, chyby rozhodčích a spoustu dalšího. Překvapíme vás 5 zajímavostma a na závěr si shrneme tabulku Premier League. Začneme u Arsenalu, který je pod Emerym jako vyměněn. Věci, které jsem v Arsenalu neustále kritizoval, pod Emerym postupně mizí. Konečně vidím tým, který bojuje, nevzdává se a kromě technické vyspělosti přidává také obětavost, agresivní pressing a na jejich výkonech je to okamžitě znát. Především Lucas Torreira uprostřed hřiště je absolutně fantastický a možná o něm postupně, až bude mít víc zápasů, bude mít víc materiálu, tak udělám i samostatný video. Každopádně přesně takovýho hráče Arsenal potřeboval. Není to sice žádný technik, ale dokáže konstruktivně rozehrát. No, především je to typický defenzivní záložník, který je skvěle poziční, agresivní v osobních soubojích a doslova se vyžívá v bránění. Teďka Velko dělal skvělý video o Paříži, ve kterém zmiňoval Makeleleho. Přesně tohle je Lucas Torreira. Samozřejmě není na úrovni Makeleleho, to je nám všem jasný, ale je to ten typ. Zkrátka defenzivní záložník. Právě Lucas společně s Emerym symbolizují nový Arsenal, který je už potřeba brát vážně. Doba, kdy jsme si s Arsenal dělali srandu i v momentě, kdy byli druhý, protože jsme věděli, že to stejně podělají, tak je podle mě pryč. Tenhle Arsenal už se musí brát vážně. Neříkám, že letos skončí druhý, třetí ani čtvrtý, ale vidím tam obrovský potenciál do budoucna, pokud se bude stavět na tom, co jim funguje v letošní sezóně, tak si myslím, že tenhle tým má dobrý základy, aby šel dál. A dejte mi vědět v komentářích, jestli si myslíte, že Arsenal skončí v top 4, případně kde by měli v zimě posílit, jaký posty, klidně i jaký hráče by mohl Arsenal koupit. Jestli v Arsenalu objevili Lucase, tak v United znovu objevili Martiala. Konečně ho Mourinho začal stavět, po čem už volám od příchodu Alexise, který nepochopitelně dostával dlouhodobě přednost. Kdo to nechápal, ale okej, prostě Mourinho. V procesu zkoušení to ale Mourinhovi konečně došlo a levé křídlo zaujímul Martial, který je od té doby tahounem United. O víkendu proti Bournemouth vstřelil další gól a celkově pokud chtějí United něco vymyslet, musí to udělat buď Martial nebo Pogba. Od nikoho jiného se kreativních věcí prostě nedočkáte. Paradoxně tahle změna prospěla i Alexisovi, který v útoku předvedl asi nejlepší výkon letošní sezóny, myslím jeho, ne hráčský. Ani tak to nebylo nějakým způsobem úžasný, ale na tu šílenost a na tu tragédii, kterou Alexis doteďka předváděl, to bylo hodně, hodně nadstandardní. Poslední téma výjimečně nebude tolik fotbalový, ale nemůžeme to prostě vynechat. Po utkání z minulého kola zemřel majitel Leicesteru a včetně s ním členové jeho rodiny i posádky. Stejně jako po každém utkání pro něj přiletěl vrtulník na hrací plochu, bohužel nastaly nějaký technický potíže, vrtulník se zřítil těsně vedle stadionu a okamžitě začal hořet. Všichni na polobě bohužel zemřeli. Po utkání s Cardiffem celý tým, včetně realizačního týmu, odletěl na Tajland, aby naposledy uctili svého šéfa. Bohužel to není pozitivní téma, ale v těchto chvílích se ukazuje, že fotbal prostě spojuje, protože se jich rodině dostalo tak neuvěřitelný podpory z celého světa, že těžko vím sportě něco takového možný. Teď už ale jdeme na to pozitivnější. Hráčem kola je Felipe Anderson.
brazilský křídelník naprosto ovládl utkání proti Burnley. Nejenom, že střelil dva góly, ale bylo ho prostě plný hřiště, motal hlavy spoluhráčů Matěje Vidry, vytvořil pro své spoluhráče tři šance, připsal si dokonce 103 doteků a jinak pro srovnání druhý nejvíce měl Snodgrass 78. Vynikající výkon předvedl také Sterling, který ke dvěma gólům přidal ještě dvě asistence, ale výkon Filipa Andersona měl na průběh utkání větší vliv. Proto jsem se rozhodl dát cenu pro nejlepšího hráče 11. kola Premier League právě brazilskému křídelníkovi ve službách West Hamu. V Brazílii ještě chvilku zůstaneme. Pouze se přesuneme do Evertonu a jdeme si vyhlásit objev kola. Everton po odchodu Lukaka konečně našel útočníka, na kterého se může spolehnout. Překvapivě je to ale křídelník Richarlison, který mu je stále pouhých 21 let, ale už teď dokazuje, že z něj bude jednou velký hráč. V létě jsem jeho přestupovou cenu kritizoval, ale jeho přeškolení z křídla na pozici útočníka vypadá jako velice chytrý tah a Marco Silva prostě ví, jak s brazilským školou pracovat. Co se týče mladíků, tak bych upozornil ještě na středního záležníka Wolvesu, Gibse Whitea, kterému je teprve 17, ale o něm ještě určitě uslyšíme. Je to velice kreativní záležník a i za těch pár minut na mě udělal velice pozitivní dojem. Zklamání kola? Asi nikoho nepřekvapí, že to budou stopeři United, Smalling, Lindelof. První poločas proti Bournemouthu byla absolutní šílenost. Dlouhodobě jsou oba dva úplně mimo, ale v předchozích zápasech dokázal Smalling aspoň kvalitně bránit. To, že má problémy pokaždý, když má konstruktivně rozehrát, respektive má míč u nohy, to už dávno víme. Ale tentokrát byl mimo i defenzivně a dělal poziční chyby. U Lindelofa je to klasika, nechápu, jak takovýhle hráč může pravidelně nastupovat za United a to, že on udělá chybu, pro mě je překvapení. Pro mě je už větší překvapení, když tu chybu neudělá. Což bohužel moc překvapený jsem v letošní sezóně nebyl. Tomu Lindelofovi ještě, on když prostě přišel z Portugalska, tak na něm bylo vidět, že má problémy při bránění, ale měl fantastickou rozehrávku. Toho prostě zdobilo, ale postupně odešel psychicky, nemá žádný sebevědomí a i ta rozehrávka už je úplně tragická, takže Lindelof čím dřív půjde na lavičku, tím líp. Při gólu kola se vrátíme zpátky do Evertonu. Ano, je to Richarlison, který celou akci začal úplně sám, využil špatné přihrávky jednoho ze stoperů, druhého si obhodil a v závěru elegantně obešel brankáře a uklidil míč do odkryté branky. Zákrok kola Ben Mee proti West Hamu. Jo, ty pozornější zjistili, že Ben Mee není brankář a tahle rubrika je samozřejmě dělaná pro brankáře, ale předem se omlouvám dvojici De Gea a Loris, kteří předvedli skvělý zákroky, ale hlavička Bena z brankový čáry zkrátka neměla konkurenci. Zápas kola Cardiff versus Leicester. Možná jste tu čekali Arsenal s Liverpoolem, možná debakl City se Southamptonem, ale tentokrát udělám výjimku a ještě vyjádřím čest nejenom zesnulému prezidentovi Leicesteru, ale celému jeho klubu, protože to, jakým způsobem odbojovali zápas i přes takovou tragédii, je až bych řekl neuvěřitelný. Emoce, které jste mohli vidět po střeleném gólu, zkrátka mluví sami za sebe. Jak se začali radovat, tak jsem měl jako husí kůži a to jsem sledoval ten zápas pouze z záznamu. Jinak co se týče samotného zápasu, tak to nebyla žádná hitparáda, spíš to byla taková velká nuda, ve které se především bojovalo, ale ty emoce prostě tomu dodali tomu něco víc a Leicester si tohle prostě vybojoval. Vybojovali si tohle vítězství a já si myslím, že si to zasloužili. Smolář kola je obránce Bournemouthu Nathan Ake. Odehrál fantastický zápas, byl jeden z nejlepších na hřišti, ale v klíčové situaci podskočil centr Pogby a jeho chyby využil Rashford, který zařídil vítězství United. Při zahozené šanci ještě zůstaneme v utkání Manchester United proti Bournemouthu. A stejně tak zůstaneme i u týpka, který střelil vítězný gol, u Marcusa Rashforda. To, že dal vítězný gól, mu určitě zvedne sebevědomí a zachránil tím United od další ztráty. Ale na druhou stranu, to, co předvedl o několik minut dříve, prostě nemá obdoby. Stál na malém vápně, míč si zpracoval a měl před sebou odkrytou branku, ve které stál pouze Ake. Ale místo toho, aby míč placírkou v klidu uklidil k tyči, bez jakýchkoliv nervů, tak ho vzal a nártem ho narval přímo do Akeho. Může jenom být hodně rád, že nakonec to odčinil, Ake udělal jedinou chybu vlastně v zápase a Rashford nakonec střelil vítězný gol, protože kdyby United remízovali a bylo by to kvůli téhle zahozené šanci, tak to by si asi hodně dlouho vyčítal. Chyby rozhodčích. To, že rozhodčí dělají chyby, všichni víme. A stojím si za tím, že je to extrémně náročná práce, ale proto zde má být video, které jim pomůže. Je skandál, že v roce 2018 v Premier League stále nemáme video. Točí se tam miliony, miliardy korun, miliardy euro, miliardy liber, prostě spoustu peněz se tam točí. A za mě ostuda fotbalu, že stále tam není video, není tam ten efekt, který rozhodčí mu může pomoct. Podívejte se, jaký minulý předvedli rozhodčí v 11. kole Premier League a některé z nich hrubě ovlivnili průběh celého zápasu. Začneme neuznaným gólem Maného. Shadow,
jako další, obránce Cardiffu vyrazil míč rukou. Měla to být nejenom penalta, ale zároveň červená karta. Místo toho kopal se rohový kop. Jako další, neodpískaná penalta pro West Ham po zákroku na Diawaru. No a ukončíme to utkání Wolves proti Tottenhamu, kde neuznali gól na 2-1 kvůli offsideu. Ještě tady pro vás máme 5 zajímavostí, tak není na co čekat. Když Milner dal gól, jeho tým nikdy neprohrál. Už to trvá 50 zápasů. Emery oslavil 47. narozeně. Southampton v letošní sezóně Premier League vstřelil 6 gólů. Agüero 7. Morata dal více jak jeden gól v zápase prvé od září 2017. No a jedna složitější na závěr. United vstřelili v letošní sezóně ve všech prvních poločasech Premier League 2 góly. V druhých poločasech jich vstřelili naopak 8. A abychom si to ukázali na inkasovaných brankách, tak v prvním poločase inkasovali 7 branek, ale v druhých poločasech inkasovali pouhé 3 branky. Trochu matematiky, ale ti, kdo si to dokáží představit, mohou vidět, jak obrovský rozdíly jsou ve výkonech United v prvních a druhých poločasech. V prvních poločasech dávají méně gólů a více inkasují, v druhých poločasech dávají více gólů a méně jich inkasují. 11. kolo Premier League znamenalo odtržení Manchester City na první příčce, o 2 body vede před dvojicí Chelsea-Liverpool. Mimo hru ještě zdaleka není ani dvojice Arsenal s Tottenhamem a postupně se o slovo začíná hlásit také Manchester United. Ale pro Mourinho bude klíčový nedělní derby se City. Tohle bylo první video z rubriky Rozebráno. Pokud chceš více podobných videí, tak do komentářů napiš hashtag Rozebráno a já bych tuhle rubriku dělal pravidelně každý týden. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ty neutečeš žádný fotbalový video, ale pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.